dobrý den. Možná váháte, zda si koupit moderní, pohodlný byt, kde se o nic nemusíte starat. Nebo raději malý domek s příjemným krbem v obýváku a možností venkovního posezení? Spojte svá přání dohromady a vyjde vám z toho byt v tomto finském domku. Je to naprosto dokonalé sloučení výhod domu a městského bydlení. O tento dům se téměř nemusíte starat. Je zateplen, má novou střechu, okapy, komín i okna a byt byl před 10 lety rovněž kompletně zrekonstruován. Je zde elektřina v mědi, nové omítky, nové rozvody i nové podlahy. K domu patří i tato zahrada, kterou současný majitel dosud využíval jen jako parkoviště. Můžete ji však využít, jak potřebujete, jelikož její větší část si kupujete přímo s bytem, který nabízí. Jak vidíte již z půdorysu, byt je kompletně přestavěn v moderním pojetí otevřené obytné plochy. Ale určitě zde najdete i dokonalé soukromí. Například v malé pracovně za ložnicí nebo pohodlné vzdušné koupelně. A ještě maličkost, z bytu je nádherný výhled na Kunětickou horu. Tento byt je nejen moderní, ale i velmi, velmi ekonomický. Kvalitní litinový krb v mžiku vyhřeje chytrými průduchy celý byt. Rovněž je k dispozici ústřední topení s kotlem na noční proud. Ten po 20 hodin vyhřívá i boiler, ukrytý na půdě. A je zde i šikovná kombinace letkového osvětlení. Není zde žádný fond oprav a za vodu platíte minimum. Takže celkové náklady na bydlení jsou takto až neuvěřitelně nízké. A ještě jedno velké plus. Vše, co zde vidíte, nábytek, světla i spotřebiče, vše zde zůstává. Stačí si přinést kufr, pár osobních věcí a můžete bydlet. Jsou zde skříně, skřínky, stůl, nová sedačka, kompletní ložnice i základní nádobí. Na ponechaných spotřebičích majitel také určitě nešetřil. Indukční deska i ostatní spotřebiče jsou od renomované francouzské firmy Brandt. A například dřez má i ruční sprchu. I pračka v koupelně je značky Brandt. A vlastně celá koupelna, jenž je laděna do přírodních tónů, je vybavena vším, co potřebujete k dokonalé relaxaci. A možná vás i potěší příjemné podlahové topení. Toaleta je samozřejmě samostatná a najdete ji zde. Odtud lze přejít také rovnou do sklepa, kde byla plánovaná sauna. Pokud odstraníte tuto příčku, máte i perfektní posilovnu nebo dílnu. A co říci na závěr? Snad jen, že zde jsou skvělí sousedé a také je zde klid, bezpečí a příroda hodně blízko. Že majitel zde ponechává dřevo na topení a nový koberec na schody. A za domem je školka, kousek dál škola, MHD jezdí po 10 minutách a nedaleko je řada hypermarketů. No prostě, přijďte se podívat, kde můžete bydlet. Přijďte a dovíte se mnohem víc. O domě, majiteli i jeho plánech.